začni. Byl jeden pán. Ten. Koza měl veličeši, nemůžu měl, mohl ho močovat. Opravdu? Moč. Radil mu fout na dovolnost. Ne, kozel čepet, udéčiš kok pánovi čknět. Ty to pán žel, vajajeje, sázal koza na koleje. A píchal vak kozel čelek. To je má. Met, mečel, mech, mech, tak mečel. Vykašlal. Pak udeřil. Čím stopnul? Vá.